Ahoj ty všem, vítám vás u dalšího videjka, ve kterém bych vám chtěla představit takovou novinku, ale v podstatě se jedná o takovou staronovou novinku. A tím je hodinový trénink, cvičení na velkém míči. A možná už ty konkrétně si ten trénink viděla nebo ho znáš z mého DVD, který jsme prodávali a měli jsme ho ještě nedávno skladem. A já jsem se tak jako nad tím zamyslela, protože to byla naše úplná prvotina a je to úplně 8-9 let stará záležitost na zpátek, která sice samozřejmě udělala svou práci a udělala ji dobře, ale když jsem se na to teď podívala, tak jsme s hrůzou s Lukem zjistili, že je to úplně ostuda. Ostuda něco takového pouštět do světa, tím myslím ten styl, způsob natočení, říkám, bylo to úplně naše začátky. Takže jsme se rozhodli, že to videjko uděláme znovu, natočíme ho nově, hezky, v novém prostoru, se Šárkou, kterou možná znáš z našich videí ze cvičení. A nebude se tentokrát prodávat už na dívku, protože už přeci jenom čas se posunul, doba se posunula a DVD přehrávač už málo kdo má. Ale rozhodli jsme se hodit celý soubor na flešku, na USB flash disk. Jo. Takže se dá použít okamžitě bez internetu, není na to potřeba připojení k internetu a vezmeš flešku, dáš ji jednoduše buď do televize, už dneska téměř všechny televize mají USB vstupy, nebo do počítače, anebo třeba i do některých tabletů se dá fleška samozřejmě dát. Takže věřím, že to je velké plus, že nebudeš muset mít DVD přehrávač. A říkám, je to opravdu to stejné video, které na tom dívku je, akorát je v novém kabátku, v nové podobě, jo, takové hezčí. Takže pokud DVDčko máš a netoužíš vyloženě po nové verzi vizuální, tak si samozřejmě flešku tady tu kupovat nemusíš. A členky najdou, členky z dančavideo.cz, tak najdou cvičení celou tu hodinovku ve svém členství zdarma. No ale jak to můžou samozřejmě připojení už být jako online, být na internetu. Takže výhodou flešky je, že teda si můžeš vzít kdekoliv sebou a nepotřebuješ k ní prostě internet. Ale to stejné najdou členky ve svém členském profilu. Budou určitě přibývat, budou další díly. Toto je velký míč 1. Je to pro úplné začátečníky určeno. Takže pokud ještě si se mnou necvičila na míči, neznáš to, tak doporučuji začít určitě touto jedničkou. Je to i vhodné pro lidičky, jako je to i pro muže, není to jenom pro ženy, tak já spíš mluvím vždycky k ženám, ale je to i pro muže. Je to určené pro ty, které nikdy třeba i necvičili, jsou úplně nepolíbený pohybem a je to i vhodné, pokud máš trošku nějaké zdravotní třeba omezení, já nevím, ať už je bolavá kolena, kyčle, taková ta klasika, nebo máš bolesti zad, krční páteře, takové ty, neřeknu úplně pooperační stavy, jo, nebo naopak předoperační, ale určitě je to vhodné prostě pro široký záběr, pro všechny, i když máš sem tam nějaké zdravotní omezení. A navíc opravdu to cvičení, mám s tím úplně skvělý výsledky, velký ohlasy, už je to dlouho v oběhu, že opravdu pomáhá odstraňovat bolesti zad, ať už v bederce, nebo v krční páteři, nebo jakože v té oblasti. Takže věřím, že je to prostě dílo, které se povedlo, mám to už jako ověřené, takže bych ho chtěla poslat dál takhle krásně v novém kabátku, aby jsme se neměli za co stydět. No a můžeš flešku zakoupit na www.velkýmíč.cz. No a ještě v tom najdeš potom bonusová videa, takže je tam hodinovka plus minus hodinový trénink a plus 4 bonusová videa, jakože takové ty nejzákladnější cviky, které pomáhají odstranit bolesti zad. A plus ještě vysvětlovací video, jaký třeba balón, jaký míč si pořídit, jak s ním zacházet a jak vůbec s tím velkým míčem se seznámit a začít. Takže určitě věřím, že ti bude jakože nápomocno, třeba i ke tvému zdravotnímu stavu a budu se moc těšit na další pokračování, který budeme vytvářet a věřím, že se ti bude líbit. Měj se krásně. Ahoj.